Ladies and gentlemen, your Calgary Flames. Savard shoves Dandino. Hits the post. Budu vám vyprávět příběh. Příběh mých tří spolubojovníků. Jejich příběh, jako by byl příběhem mým. Jmenuji se Jakub Sommer a kdysi jsem býval režisérem. Bylo, nebylo. Za devaterohorami a jednou televizní věži žili, byli tři chlapci, kteří si rádi hráli. Igor, Václav a Martin. Toto je jejich příběh. Ticho. Nehejbej si s tím, vole. Jeď, vole, mi ti uteče moje zvíře. Kamera. Jeden. 69 po druhý. Akce. Jmenuji se Igor Chaun a jsem filmař. Připravte se. Můžeme? Tak, pojedeme. Kamera! Akce! Šťastný deset, no jasně. Mít peníze, toho se dneska lidi nejvíc bojí. Každej si říká, když zbohatnu, neskazí mě to. Počkej. No a já dal jsem do toho jenom 5 korunů. Prázdných mám milion. Počkej, ten pes se bojí. Je tady majitel psa? Já tady dál nemůžu hrát, protože mi to tady okousal pes. Jmenuji se Martin Válek a jsem houslista. Tohle mě hrozně baví. Jmenuji se Václav Salmon a obchoduju s erotickýma pomůckama. Máme tady pěkný kazety. Sperma v očích, rozkoš z Liliputy, perverzní školačky nebo stříkající kolty. Igore, jaká byla tvoje cesta k počítači? Moje cesta k počítači byla zpozdilá, protože já jsem pořád ještě na začátku FAMu bušil v průklepech na starém stroji a pak jsem si chtěl koupit nový stroj. Pak mi někdo řekl, že jsem debil a že si místo toho mám pořídit počítač. Já jsem křičel, na co si mám pořizovat počítač? Já nic nechci počítat, já přece chci psát texty. To jsem ještě neznal hry, tak jsem ještě psal. Vtip je v tom, že já jsem si myslel, že se mě počítačové hry netýkají. A jedné noci jsme šli z nějakého baru s Martinem Válkem a on říká, pojď mě smutno, pojď ke mně domů, já ti něco ukážu. Nechal jsem si ukázat Age of Empires a mě spadla brada a vyvalil jsem oči. Protože to je hra, ve které se vlastně materializujou všechny chlapecký sny. Igor tomu propad, když to viděl u mě. On byl v pohodě jako s počítačem.
A vždycky se nám smál. Pak tady jednou viděl Age of Empires a říkal, jak jsem viděl, jak si kliknul toho dřehorubce a poslal ho kopat to uhlí, tak jsem prostě věděl, že jsem v prdeli. A jak jsi na tom s hraním ty, Václave? Rád si hraju. Rád si hraju na chytrýho. Aha, chápu. Co se týče počítačových her, tak hraju Age of Empire, o kterých si myslím, že přece jenom alespoň trochu rozvíjejí myšlení, že to není jenom tupý bušení do kláves, i když to je asi takový moje alibi. Age of Empire je strategická hra, která je založena na dobývání určitých surovin, pěstování obilí nebo porážení ovcí. Když máš těch základních surovin dostatek, tak vyrábíš různý druhy válečníků. A cílem hry je samozřejmě těch válečníků mít co nejvíc, no a pak se vrhneš na nejbližšího, zakroutíš mu krkem. Ohoho, to je žrádlo. Než ale hoši zapnou komputer a ponoří se do herního světa, musí se na to důkladně připravit. Každý správný hráč má svoji přezdívku. Jaká je tam vaše, chlapci? Jsem Igor Geroj první. Down on your knees. A Salmon Tsar is coming! Já jsem Boca Zdlouhán. Nazdar. Nazdar, Vašku. Tady Igor Geroj první. Ano. Jo, už to jede, dobrý. Jdem to mastit? Dobrý, teď... No, jako jdi tam. Je to... Já na vás počkám, vole. Deadmeč, běž tam, už tam jsem, Deadmeč Room 2. A já to vidím, ty vole. Zavolej Martina, čau. Co hulákáš, psychopaté? Už jsem nadrženej. Když je ta hra úplně nová, tak se příšerně těšíš prostě a utíkáš domů, abys jako už to tam co nejrychleji nainstaloval. A teď už jak naběhne ta známá hudba, tak úplně člověk se zatetelí a teď se mu úplně rozleje takový jako vroucí teplo po celém těle. V mém případě je to asi takový to úplný pohlcení, že jsem absolutně jenom v tom světě. Dokonce jsem schopen i vypínat telefony. Tak to je špatně, to je špatně. Ten počítačový hráč má takový pocit, jako že pomočil ten svět, že on se může na ten svět z výšky vykálet. Protože on teď tady má tu svou doménu, ve který on je pánem. A pojď na mě, vole. Pojď do mě a tě po mě. Tak a jdeme na to. To největší napětí je, když už je ta hra nastavená, už teda vím, jak to je a teď mi prostě ty prsty hrajou na té klávesnici a úplně se klepu, je to něco jako absťák, prostě protože vím, že teď každou vteřinou to začne a teď už to tam musím mydlit, musím stavět to město, musím stavět ty hrady, musím prostě ty vojáky vyrábět, protože na tom začátku nejvíc záleží, jak se spozdíš, tak seš prdeli. Tohle to je úvodní stránka Age of Empires, při jejíž spatření se každému hráči zvedne adrenalin. Já jsem původně jezdil tadyhle na to jeden hráč proti počítači a pak jsem objevil, že já se můžu připojit přes zónu. A tohle z toho, teď se mě to zeptá připojit, tak já to mačkám. A teď se najednou před člověkem otevře prostě úplně nový svět,
a stovky a tisíce hráčů se dějí po světě a mydlej se navzájem. Připojuju hru Johnny, vole, ještě zůstaň na drátě, Johnny. Hele, vole, je tam Frenchy Bebr, vole. Toho už znáš? To bude, neznám, ale bude to dobrý úchyl. Já jsem se spojil s nějakým člověkem třeba z Koreje, nebo ze Švédska, nebo s Australanem. Tohle je to nejlepší vzrušení, vole. Teďko ty vole Frenchy Bebr někde, ty vole v Austrálii. A to je prostě tak neuvěřitelný, ale oni přitom vůbec nechtějí normálně komunikovat. Já jsem ptal, odkaď seš, a myslel jsem ještě jakoby nějak normálně s nima mluvit, a oni se chtějí jenom sekat, jenom šavle meče. Co ti to tam bije? Hodiny? Hodiny, no. Frenchy Bebr, vole. No Frenchy Bebr, jeď. To bude nějaký Pakistánec. Mongol! No, Mongol! Frenchy Bebr je Mongol, ty Frenchy vole! Frenchy Bebr je Mongol. Kam to jdeš, Václave? Hra ještě neskončila. Já pracuju, takže nemůžu hrát na úkor práce, protože rád jdu do práce připravený, abych mohl zase podávat nějaký výkon. Tenhle nevibrační, ale může vibrovat, může se takhle kroutit, může jezdit nahoru a dolů. Může stříkat, může se nafukovat, může v podstatě dělat cokoliv. Když vám ukážu nějakou panu, bych vám tady ukázal vagínu. Je to realistický odlitek. Každý člověk má jiný penis, jiný průměr a jinou velikost penisu. Jaký vy máte penis? Ale to může být jak dlouho? No než ji zničíte. Než se zničí, musíte se s ním milovat s citem. Aha. Tak pojď do mě a tě po mně, ty vole. Co tato člověk zapne, ty vole, tak mu začne být jedno, že je venku hezky. Že by si mohl vzít brusle, že by mohl jít někam se svou dívkou. Stop. Střih, Igor jede s Lenkou na bruslích. Místo toho sedí v píse do té obrazovky, poslouchá ty pazvuky a sám k tomu nějaké přidává. Teď se podíváme, co chlapci dělají, když si právě nehrají. Tak jako kamera. Stop, rozdělíme si čísla. Jedna, dva, tři, čtyři. Ne, dívej se. Jo. Připravit? Kamera! Akce! Šťastný, kde se? Jasně. No už to jedne. Ty vole! Tak jedem. Mrdej mě do ucha, čest! Čau. A bojuj, ty vole! Ano? Hele, co s těma čurákama provedem? Nevím, ale mě už se vylodili. Nekecej. Jo, Igore, jedem. Ha, ty vole. A pan Salmon nám vypad. Kriste, pane, tyhle, mě z toho trefí šlak. Ano, mocný Salmon, care. Bohužel mi to spadlo. Spadlo ti to, mocný Salmon, care? Bohužel. Tak co je? Ten skurvenej telekom nedopřeje těžce pracujícímu člověkovi zábavu. Furt to padá. Svině! A protože skurvený telekom nedopřeje těžce pracujícímu člověku zábavu,
Rozhodl se Vašek, že pozve chlapce do svého obchodu. Co se to tady dělo, Vašku? Jak ti ubylo bodů? Ježišmarja, na mě někdo útočí. To se ti, Vašku, nemůže stát. Jaký zoufalci. Ach jo. Jak ty, že lumberjack, ty vole, musím mít dřevo na něj. Nějak je to tu křoupe. Jo, ty jsi na mě zaútočil. No nekecej, ty vole, opravdu. Salmon, care, ty jsi to dostal. No jo, tak to se musím bránit. O několik her povdění. Vašku, ty vole, to je tak inspirativní prostředí tady u tebe, já si připadám jak čurák. Jsem na kvalitním posledním místě. To si nic nedělej. Někdo vždycky musí být poslední. Nemám kámen, protože jsem ho nenašel tady. Já se furt divím, proč mi nepřibývá ty vole možnost populace. Protože tam mám pily místo domu. No to se stane dobrýmu hráči. Jo takhle. Ajajaj, ty vole, dej a mě Jarmil. Tak pojď, Jarmile. Tak pojď, Jarmile, ty něco uvidíš teď. Za chvíli ti zahraju pohřební marš. A kurva, Jarmil, ty vole. A kurva, Jarmil. Tak pojď, Jarmile. O několik dalších her povdění. No, chcete hrát dál? Jako já to vzdávám, to nemá smysl. Věď, jak to, že to nejde hrát, co povídáš? Kde je ten Igor? Ty vole, on má slony. Tady je. Jestli dobře chápu, tak už byste měli ryk držkou v zemi. Ale ty vole, už... A už ten primitiv, hele, už pookřál ten primitiv. A tak bojuju proti čtyřem, že jo, tak se musím snažit, ty vole. Ale myslím si, že už jste v piči. Myslím, že jsme skončili. Ale držíte se pěkně, chlapi. No, za ruce, vole. Já mám dost. Jsem úplně vymačkaný. Vašku, jsme závislí. No, hlavně se potřebuji natáhnout, ty vole, kolik je hodin. Johnny, pěkně si nás zprasil. Dobrá pařba, věď, kusy. Tak si ten krám zavři. Mějte se. Čest. Čau. Po každý té pařbě ta tvář toho člověka se neuvěřitelně promění. Dostane výraz štvance, má takový vyplašený, ustrašený oči. On má jako téměř strach z toho reálního světa. A vlastně je mu jakoby líto, že už jako z fyzických limitů nemůže hrát dál. Já jsem několikrát měl pocit, že vlastně bych chtěl hrát tak dlouho, dokud neumřu u toho. Je to v prdeli. Já už mám jakoby první polovinu dne takovou jako ambiciózní, nabitou, našlapanou. A ve druhé polovině dne zjišťuju, že už mi jako docházejí síly, ale zase jak jsem našláplej, tak se mi ještě nechce jít spát. No tak co udělám? Tak jdu ke svému tichému společníkovi, který na mě jako zavrní a pak už je můj a já jsem jeho. A dneska jsem hučel do 4 do rána. Sakra, tak proč to nehraješ s Mírou? Já, protože já žádnýho Míru neznám. Doveď mi sem nějakýho Míru a já to s ním budu hrát. No tak to se mi stalo jednou, že jsem hrál hru Commandos. No a byl jsem nějak opřenej prostě blbě rukou o stůl těch 20 nebo já už nevím jestli 30 hodin. A druhý den jsem měl koncert od 5 odpoledne, já to hrál jsem do 10 do rána a pak, že si teda schrupnu na 4 hodiny. No jsem si schrupnul, ale pak jsem vstal a necítil jsem si malíček a tenhle ten prsteníček. Tak jsem musel odpískat koncert, protože jsem zjistil, že prostě to nejde. Nejde hrát s ochrnutou rukou na housle. Thank you.
Ten koncert nebyl a já jsem potom musel jít na kapačku, nějak mi to obnovovali. No a to mě docela vylekalo a nechal jsem toho jako na dost dlouhou dobu, nebo také hlídal jsem si, abych s tou rukou hodně hejbal s tou míší. Levá, pravá, levý hák. Šup, šup, šup. Tak a kudlou dodělat, výborně. Levá, pravá, levá. Vyměníme zbraně a jdeme na to. A jedem. Šup, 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 šup. Tak a kudličkou dodělat. Co ti dal počítač dobrýho, Vašku? Asi nic. Ale stejně tak mi nedal nic špatného. Je to prostě nějaká zábava. A nemůžeš mu ubližovat. A šup! Můžeš se dívat na televizi, no nemůžeš, že se na ní nedá dívat. Můžeš jít do kina, tam taky není na co. Můžeš si přečíst knížku, ale ty už jsem všechny čet. Tak prostě nezbývá, než hrát tu hru, protože ta je vlastně pokaždý jiná. Já to do tebe asi naperu z brokovnice. Co ty na to? Ježišmarja, a co nožička? Pryč. A ručička? Taky pryč. A co tadyhle? Co ta hlavička? Václave, to si pamatuju a namyslím měj. Ty Mike Tysona porazíš, děj se co děj. Já ti věřím, ty vyhraješ, ty zvítězíš. Musíš. Ty musíš. Jednou, když jsem to hrál asi 12 nebo 16 hodin non-stop, tak já jsem se probral a jsem vyndal ten disk z mašiny a rozlámal jsem ho na 1000 kousků, až jsem si pořezal dlaň. A už asi za týden mě to začalo být strašně líto. Začal jsem se klepat a říkal jsem si, ty chudáku, ty debile, takovejhle seš slaboch. A teď jsem normálně našel inzerát v anonci, protože už mě bylo trapný jít znova a vyhustit nějakých 1800 někde za kompakt, to bych si připadal jak debil. Tak jsem se, a to jsem si připadal taky jako debil, spojil s nějakým 13-letým překupníkem někde na náměstí Míru. Jsem prostě tam čekal na nějakého kluka z nudlí u nosu. To jsem já, když jsem skvělý. Vy jste chtěl ty Age of Empires, máš to pro mě? Který mi za kilo nebo za 150 dones na černo přepálený CDčko od nějakého dílera, který to dělá ve velkým. A já jsem měl normálně identický pocity jako kokainista nebo heroinista, který čeká na předávku. Prosím tě, kolik ti dám? 150. Já jsem se hrozně bál, že nepřijdeš, jsem byl nervózní. Jasně, to je. Hele, až taková drobnost, no. Usměj se, tamhle si ve skrytý kameře. A tenhle člověk se chce stát uznávaným režisérem, nositelem humanistické myšlenky, ba dokonce aspiruje na duchovní přerod. Je to zmrt všech zmrdů. 3, 2, 1, go! Když jsem jezdil rally dlouho, tak jsem pak se do auta, jako fakt jsem se bál mnohem míň, že se narvu do zdi ve 150. Protože jsem měl ten pocit, že bude ten restart, když tak. Jo. Počítačová hra je pro mě cesta, jak utíct z té reality, že jo, tak, kterou žijeme, od těch problémů a prostě nepřemýšlíš o tom nad věcma, že jo, který tě trápí v životě. A vlastně prožíváš tu hru, jak bysme měli prožívat vlastně život naplno v každé situaci. Hele, ale mě to nezabilo, to je zajímavý. Když prostě skončíš tu hru a když tě to vyflusne, tak já si připadám jak prostě děvka, která je poplivaná, někde ji zneužili ve veřejném domě a vyhodili ji zadním oknem do bahna na dvůr. Takový mám pocity. Úplně prostě jako zaprodání se, znectění sebe sama, znevážení všech potenciálních talentů, všeho času, který bych měl věnovat té tvorbě, těm vzácným věcem, kvůli kterým jsem.
ty první roky, co jsem měl ten počítač, tak to fakt jako to bylo šílenství. To mě pohlcovalo hrozným způsobem, ale poslední dobou si začínám zároveň uvědomovat tu virtuálnost toho, tu prázdnotu, která je zatím. A co ty, Václave? Já to mám vyřešený, řekl bych, celoživotně, nemyslím hry, ale cokoliv. Já jsem třeba kouřil nebo pil alkohol, vždycky jsem to měl pod kontrolou a když jsem chtěl, tak jsem s tím přestal. Takže nejsi závislý? No, já nejsem Magor. To je Igor. Počítače dělají z lidí monstra. A já jsem z mých kamarádů jediný, kdo je ochoten to pojmenovat. Já říkám, je to zlo. Skutečně silný člověk by si to měl zahrát jednou, měl by se poklonit, říct děkuju pro zřetelnosti, že mě to na mé cestě potkalo a kráčím dál. Včera jsem hrál. Vypadalo to, že vyhraju, ale nevšiml jsem si, že nepřítel zabral všechny čtyři relikvie a já už jsem opevnil prostředek hry. Už jsem měl celý ložiska zlata, už jsem měl hrady, už jsem vybudoval nové městské centrum a najednou mi počítač sdělil, že jsem prohrál a já jsem vykřikl bolestí, udeřil jsem do stolu a křičel jsem vyléčen, jsem vyléčen. A dnes já bych zase hrál. Zase bych si sednul, protože už vím, že si musím dát pozor na ty relikvie. Já jsem na té hře totálně ulít a zjistil jsem, že pýcha není nikdy na místě. Na každého z nás je políčeno. Na každého existuje droga. Jakákoliv, nejen v podobě heroinu, hašiše, chlastu. To může být třeba sbírání nálepek, jsme-li ve finále kvůli tomu schopni třeba zabít. Záleží jenom na tom, jestli my se s tou svou drogou potkáme. Ono hrát je snažší než nehrát. Tak, milý Igore, k čemu jsi tedy nakonec došel? Milý Jakube, řekl bych, že počítač to je taková bytost. Teď to víš, ty jsi se musel počítače zbavit, aby si vůbec natočil svůj film. Máš pravdu, Igore. Počítač je bytost. Milovaná bytost. Bytost, která tě prostoupí. Ovládne a zničí. 2 roky. Den co den. Noc co noc. U této bytosti se dával jsem. Válčil, bojoval, hrál. A jsem se nakonec tou bytostí stal. Ty vole! Svět za dveřmi mého bytu přestal existovat. Já sám jsem se stal počítačem. A tak mi nakonec nezbylo než natočit tento film. Abych se osvobodil a zkusil zase normálně žít a pracovat. Musel jsem udělat ještě jedno. Zbavit se svého nejvěrnějšího přítele.
Musel jsem zničit svůj komputer. Jako je sama skála, tak jsem sám i já. Jako je prázdná duha, tak jsem prázdný i já. Jako je zrádná voda, tak zradím i já. Zkouším se prokopat ven, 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 zkouším se prokopat ven. Těžko říct o tomhle něco konkrétního, stejný slova kolem, stejný pátem, a každý sám sobě jsme lhářem.